Takže Adame, jak je to s tvojí osobností teďka po té práci v České televizi, ty jsi byl teda známým redaktorem zpravodajství? Já jsem teďko spokojeným vinárníkem. Já jsem měl vždycky víno rád, tak víno vztah. Vždycky tady lidem říkám, že víno je biblický nápoj a že to je nápoj vlastně vhodný k rozjímání a k relaxaci a tak dále. Že to není tak, jako že se to leje do hlavy, aby se motalo. Takže já si vína vinařů strašně vážím a navíc já se tady potkávám se spoustou vlastně úžasných lidí, kteří zjišťují, že jsou úplně stejně naladění jako já, takže si povídáme tady i o politice, takže jsem vlastně od toho zpravodajství nebo od té politiky, který jsem se vždycky jako věnoval, vlastně jsem od ní vůbec neodešel, naopak mám pocit, že jsem se dostal blíž jakoby z těch kavčích, z těch výšin kavčích hor, vlastně mezi ty lidi. A mě to tady baví jako mnohem víc a zdá se mi, že ta práce má vlastně větší smysl než na těch kavčích horách. Takže do konce života už si myslíš, že tady zostaneš? Jo, tak to asi už do konce života to vidím tady. No. Dobré, ale já si myslím, že stejně jako v té televizi měl hromadu zajímavých zážitků a dobrých pocitů v té době. To jo. Kolik roku jsi tam vlastně dělal, Sadane? No, skoro čtvrt století. Skoro 25 let, bez, já nevím, asi 24 let. Byl řízený nějak tam? Jako, byl řízený? Řízený. No, do jistý míry doby jsem nebyl řízený nebo řízený, nebo tak nějak jako rozumně řízený, ono to regionální zpravodajství, takový ty nejvyšší šéfy moc nezajímalo, takže jsme si ho mohli dělat tak nějak, jak jsme cítili, že to je jako dobré a že to lidi zajímá. A pak se do toho začali najednou jako plíct víc a víc a víc a ono to ztrácelo jako sledovanost a tak. Jako bylo to fakt čím dál těžší a těžší a mě to potom... Pak najednou jsem si řekl, že vlastně ta televize už nemá co dát mně a já nemám dát co jí a proto je dobré odejít. No. Takže ta televize tě nevyhodila? Ne, tak jako nevyhodila přímo, ale řekněme, že mi dali najevo jistí kolegové z Brna, že jako už mě tam nějak jako nepotřebují a nabízeli mi práci někde v archivu a tak. A to se mi... To je zajímavé, jako že Brno, vždycky se říká, že Praha diriguje. No tak oni si tam najali nějaký hochy z Brna a ti to hoši z Brna prostě plnili asi příkazy, které kde si dostali. Nevím, já se v tom nechci už jasná, vlastně pitvat, protože to nemá vlastně žádný smysl. Já jsem nakonec vlastně rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Já říkám, já jsem tady spokojený, vidím v té práci větší smysl, než na těch kavčích horách. Ale vzpomínáš? Tak vzpomínám, to je pravda. Občas se v noci probudím hrůzou, takhle se studeným potem, že se mi zdá o tom, že tam musím. Ale nevzpomínám ve zlým, nevzpomínám ve špatným. Samozřejmě jsem tam prožil spoustu krásných zážitků a krásných chvilek a krásných let, ale prostě čas se naplnil a bylo prostě dobrý někam jít dál a úplně vlastně změnit profesi, aby člověk nezakrněl a aby ho ten život prostě bavil. No teďka samozřejmě teďka jsme na akci, kde oslavujeme odchod Zemana, hlavy státu. Zlodětka. Zlodětka. No hlavy státu úplně ne, spíš státní hlavy, já jsem tomu říkal, jo? Že bych si přál, aby znovu tam přišla hlava státu, že zatím jsme tam měli tedy státní hlavu, která byla spíš směšná a pro zlost. Také víme o tom, že jsi byl velkým proti Progáta, jak to říká, abych to řekl, kurý. No, poradně teďka. Ty, já nevím, co... Jako, jsi byl proti tomu Zemanovi. No, jako proti tomu Zemanovi, no, já, jako prostě pro mě ten člověk byl vlastně strašnou, jakoby,
občanskou potupou, že takovýhle člověk vlastně jasně byl na tom nejvyšším postu ústavním, prostě pro mě to vlastně byla jako potupa. Jo, musím říct, že já prostě si představuju prezidenta republiky jinak. Já si prostě představuju člověka, který je nějakým způsobem nositelem nějakých jako myšlenek, nějakých hodnot, nějakých jako morálních pravidel a prostě ne, že to je sprosták, pokrytec, lhář a mstivec. Já prostě jako pro mě to je skutečně jako pro občana to bylo období potupný. Já tomu říkám období kolaborantského buranismu a já jsem fakt šťastný, že jsem se dožil změny. No a co? Pan nový prezident? To nevím, to uvidíme, zatím... Ale údajně byl komunista. Ale ne údajně, on byl komunista, on se tím netají, on to vysvětlil, ale jako musíme si říct, ta společnost je prostě ve stavu, kdy není ochotná jako volit nic jiného. Ona prostě se potřebuje nějakým způsobem s tím člověkem ztotožnit a chceme-li prostě... Ať chceme nebo nechceme, prezident musí být zvolen nadpoloviční většinou voličů. A prostě ta nadpoloviční většina je nějaká množina lidí, která se na něčem shodne. Jako jo, tak dobře, on byl chvíli komunista, ale hodnoťme i to, co dělal potom. A já si myslím, že on tady pro tu zemi a pro Evropu a pro demokracii a pro bezpečnost toho udělal daleko víc, než mnozí jeho kritici dohromady. Takže já jako s generálem Pavlem nemám žádný problém. Ostatně já jsem byl tím, který už v roce 2019 nic netuše, jestli bude kandidovat nebo nebude kandidovat, ale navrhoval jsem na protizemanovský demonstraci na Hradčanech, že bych si představoval někoho, jako je generál Pavel, který umí oslovit, prostě který by uměl oslovit tenkrát jakoby tu společnost jako celek a nějakým způsobem uklidnit. Jako jo. Protože to, co se tady dělo, to, co tady předváděl pan Zeman se svojí loupeživou chuntou, prostě bylo něco nechutné. Tak je to pravda. Děkuju za krátký rozhovor. A vítaj. Vítaj. Vítaj.